Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. Čeká nás v příštím kole snad konečné zničení Marienburgu. Uvidíme, jestli se tyhle dvě bretonské armády rozhodnou vyrazit proti nám, protože my samozřejmě se chystáme na Kuron. Když Wulfric je trošku pocuchaný, tak budeme pochodovat pomalu, abychom doplnili ztráty, budeme neustále přepínat do táborového postavení. Já přemýšlím, co se Styrkarem. Teďka koukám na tohle, že jsme úplně zabili ty knihy, tohle tu Monstrous Arcanum. Nebo zabili, no. Vůbec jsme to asi ani jako nepotřebovali. přemýšlím, jestli ti dát globál nějaký čeče. Asi ti něco dáme, co? Já nevím, kolik mám. Já mám příjem tak 1000 čistý. No, budeme mít tak 1000 čistýho příjmu. Dáme ti něco, ti dáme, hele. Osm kol, ty kráso. To asi ne, hele. Mantikora. Mně se docela líbí ta Mantikora, to mě docela potěšila. Já, jako jasně, já mám 60 000, jo, já můžu jít do mínusu, já chci a není problém. Nebo já chci asi úplně ne, ale není problém, ale úplně si nejsem jistý. Jestli to chci dělat. Hlavně teda to nemám rád, když je to v červených číslech. Mně se to nelíbí. Co to je? Tábor vargů. To je kde? To je tady. Co tam postavíme tedy? Tady všechno máme ekonomickýho. Tohle tady stavit nemusíme. Tady vlastně nemusím stavit ani nic, nebo nemám, co bych tady stavil, to je ten problém. Nebo něco, co by mi prostě jakoby pomohlo. Tady potřebuju kovárnu obytní války, dobře, tak tady bych musel postavit tohle teda v tom případě. Chci to tady stavět, můžeme tady postavit třeba tohle. Potřebuju to, rychlost výzkumu asi ani nepotřebuju. Náklady na udržování jednotek, ale bych potřeboval, to by bylo docela pěkný. Co? Já, teď já mám jízdu, mám vylepšenou už. A to je navíc hadí molo. Katamský monolit a Grelingus s něm, to je tahle provincie, to je úplně jedno, tady postavíme tohle, hle. Ale kůž, babo, tohle, nebo tohle. Máme tohle, snížíme pak o 1%. To verbování, tady nic. S tebou, hele, kamaráde, že bychom tě začali verbovat nějak. Že bychom tě začali nějakým způsobem verbovat. Ty tady máš takovou pěchotu. My jsme potřebovali zajet sem do zátoky. Tady máme co? Tady máme nějaký... Trolové by se hodili. A dokonce i ledová vajvrna, ty bláho. Zase se mi nechce úplně opouštět. A mimochodem... Ne, to se tady nedá. Ne, dobrý. Jo. Tam budeme za jedno kolo, to je paráda. Ještě před odkliknutím důležitého kola. Uděláme takhle, akorát stejně nemůžeme verbovat teďka teda. Ten zdrhá. Ten agent tady nevím co. Nasazuje se. Nasazen. Bretonci! Chtějí mírovou smlouvu. To rýbde dáme žrabožroutům. Ty bláho, on kdyby mě napadl. On tam podle mě právě nedojede. My jsme se naštěstí umístili tak, aby k nám nedojel. A myslím si, že by nás dostali. No nevím, zase na druhou stranu nemám moc silnou.
Nemá moc silnou armádu. Ale armáda zdrhla. Šajt. Každopádně pokud tyhle dvě armády postaví k sídlům. Nebo k sídlu. Čerstvé maso! Pohybový dosah v kampani, snížený ztráty, vitality. Čerstvý maso, masíčko. Tak, v Altdorfu. Tohle, tam je teda strašná ta... strašný ten veřejný pořádek. Tady, kamaráde... co ti dáme? Co je, k čemu je dobrý tohle? Heleďte se, k čemu je dobrý tohle? To jsou takový trolové. Zbroj, zbroj prorážející, ničení zbroje. To je, prostě ty mají rádi zbroj, evidentně. A zbroje popálí mrazem, regenerace... mají větší... mají více HPček, mají pořádnou zbroj, mají velení slušný, jsou pomalejší, mají horší útok zblízka, mají magický útoky, nebo co to je? Ty značky. Mají lepší obranu, mají horší sílu zbraně a bonus za čelní útok mají nižší. To jsou spíš takový, jako taková obrana. Nestůrná pěchota, tohle je spíš taková útočná nestůrná pěchota, tohle je taková obrana nestůrná pěchota. Evidentně. Nic, hele, naverbujeme mantikoru určitě. A naverbujeme nějaký ty troly asi teda. Přitom nevím, zase ty bláho, jakoby ten armor je slušnej. Oheň, mně se prostě líbí víc ten oheň, no. Forkus. Forkus, orkus. Šance na úspěch, útok zblízka a ty máš hloupost, to je super. Naverbujem hrdinu, který má vlastnost hloupost. Bonus šelnímu útoku. Je obdařen bystrostí říčního trola. Ale Redosy, ty jsi chytrý jak říční troll. A těch agentů tady lítá furt, ale útok zblízka, on stejně nebude útočit. To jsou na výběr, ty blé. To jsou na výběr. Počkej, bychom... šamanský... dáme tohle z toho. Pak doplníme a... jsem se chtěl teda podívat. Tady ne. Tady taky ne, to je to stejný, to je stejný, to mám všude. To mám tady z nějakého důvodu dvakrát tyhle budovy. OK, bouráme. Děkuju pěkně. Budeme to bourat tady? Hovno, budeme to bourat tady. Tak jo. A s ním. Jasný, tohle, hele, tohle musíme sakryš. Protože jsem si to minulý kolo nevšim. Ví to někdo? Neví to nikdo. To máme, to nepotřebujeme. Víte, co já bych potřeboval? A co nemá? Ale pedlajs. Tohle víckrát. Ty dlakovlky. Jak to, že nemám... tyhle ty vlky, já je skoro nikde nemám, že jo? Tady je postavíme. U Grelingu mě s němu. Jop. Tam je postavíme. Super, to je naplánovaný. Výborně, naše bestie útočí na Kislev. Je paráda na hlavní město. Hlavní město Kislevu. Tak. Marienburg, tam vznikla malá posádka už. Tady armáda někam zmizela, jejich bretonská. Jak jsme se vyléčili? Poměrně dobře, to snad přežijeme. Což znamená... vás přehodíme teda. Uděláme to takhle. Samozřejmě jsem nechtěl útočit Wulfrikem, ale... Throgem. Byl překlik, že? Jo. Ne pokračovat v obléhání. Zrušit obléhání, sakra. Nedostanu nějaký postih, dobrý. Tak,
hrozný. Má horší to, tady by někdo mohl padnout. Uvidíme. Dobrý. No, když je ta armáda jakoby v posilách, tak má nižší ztráty o něco než ta hlavní útočící. 30 ztrát je pohoda. Je pohoda, ale občas to prostě divně vypočítává ty ztráty záhadně. Tak, kolik dostáváme bodíků za to? 6 nebo 4? 6 myslím, že jo. To znamená už jenom dvě sídla. A budeme moci vypustit mor, či co to je za věc. Tak, počkej. Máme docela dost trollů tady u Throga. Tak by nebyl špatný dát jim obranu. Firmské válečníky nemáme. Tady trollové, noskeské troly, což je útok zblízka, obrana zblízka. Aha. Většinou to je tak, že to je jako obrana zblízka a pak druhý bodík je obrana i útok zblízka. A ono to je... Tady rozdělený. Vajvrny, ledový vajvrny, nechci šampiony, ale to už taky budu muset dělat. Dáme útok zblízka pro troly. Ne, počkej, dáme obranu zblízka. Oni mají útok dobrý, obrana je trošku potřeba asi podpořit. Tak. Tebe přesuneme, zase tebe posuneme a tohle postavení, ať se nám trošku vyléčíš, ale tady je ta jeho armáda. Tak, dobrý, hele, to je asi všechno teďka. Marienburg zničen. Kislev bude snad taky brzy zničen. Další velké sídlo říše. Myslím, že pokud bez tým zajistíme dostatek prostoru pro drancování a plenění, tak Leon Leucourt přepad. On se tady snažil nás přepadnout, aha. Leone! Leonku, tvé taktické myšlení a cítění je trošku bokem. Proč budu útočit na Gisoro, když se útočíme na Kuro? Že? Tak. Semlec. Já tam nemusím mít oba, ale zkušenosti jsou... A? Uhni. To jako fakt ta hra jako není schopná to obejít? To jako fakt? What the hell? My lord, your allegiance grows ever stronger. Show you have devoted yourself completely and... Jasně. Počkej, to říká něco důležitýho. Něco se spojenectvím, že nebudu moc uzavírat, nebo něco takového. Sakra, dětku, tady můžeš označit důležité. Vždycky keci, co to je? Bych měl asi znovu rozhodit nějaký ty praporce a tyhle ty blbosti, ale už jako ne. Máme nějaký šampiony, máme troly, zase 3 troly máme. Bych mu mohl dát, on nemá vlastně, jo, on je troky, je speciální na troly. Váleční psy, kavaléry, jednotky kožený vlky, tady by se nám udělali kožení vlci, no, šampioni, dáme šampiony. Kopíníci, lovci. Počkej, co tady dál ještě, vlastně, tady jsou zajímavé totiž věci. Rtuť. A dáme tohle, budeme super zkušená armáda. Posuň se o ten žíbíček, tak, paráda. Můžeme něco postavit, jsem viděl, můžeme něco postavit, to je krása, tak. Vy už to dobíte, bestie. Tak, jo, s tebe jsem zapomněl dosadit. Počkej. Kde je ta hranice? Tady je hranice. Co bychom mu poslali? Na průzkum. Nasadili ho. Co děláš? Růst. A vidíš to. Poroste ostrok. Ostrosk.
No, paráda. Tak, tady se verbuje, tady tady vlastně nic, že jo, tohle máme všechno, ještě někde jsem měl něco. Tady, vadí mole, molu, vadí molo, tohle co jsem chtěl, tak. Jo, to je tady, Vy máte všechno, jo. Bychom teoreticky mohli tady postavit taky ty vlky, abychom měli dlako vlka. Jo, abychom teda mohli, tak jo, proč ne. Tak jo. Když jinak nedají. Naše přístavy, tam nic stavit nemůžeme, tady nic stavit nemůžeme, to je krása, tak. Tak nic, tak jedeme zase dál. Kam pak jedeš, Volkmáre, nebo kdo jsi zač? Putuje někam, cestuje někam. Ten se jde ukrýt do Prah, tenhle agent. Tenhle tady pendluje nahoru dolů. Tak jak ten počítač neví, co dělat, tak on pendluje s těma svýma agentama. Sem tam. Bretonci evidentně nechtějí už mír. Tohle bych potřeboval vychytat normálně někde, ale to se mi ho nechce nahánět tady. Bylo by zase možná lepší, jako jasně, já můžu dobít hnedka tohle, ale bylo by lepší asi ty armády někde sejmout bokem. Si myslím. Kolik patří? 50% potřebuju, že jo, pohybu. Jo, 50%, což znamená, že... Ale jo, my se vydáme, hele... My se vydáme zase zpátky, půjdeme sem. Třeba tam vychytáme ty jeho velký armády. A... Tím pádem... Minimální požadavky, aby mohla armáda zaujmout postoj. 50% celkového pohybového dosahu v kampani. Uh, 25%, 25%, 25%, 25%, 25, 50, 75, 100. Tohle je nad 50%. Dokonce to tam píše. 54% pohybový dosah. Tato armáda nemá dostatečný pohybový dosah, aby mohla zaujmout požadované postavení. Co? To je za blbost. Ty máš 54%? What the fuck? Schválně. 52% nemáme, nebo kolik máme? 51. Ty vole, no tak to mě... Jako fakt? What the f... To je úžasný, prostě to jsem si přál vždycky takhle. To jsem si prostě přál, no, aby ta hra dělala takovýhle kraviny, ty vole. What? Ostrovsku, posádka chabá, to smeteme. Dobrý, hele, jdeme dál, to nemá cenu se tím. Tak, zdržovat, zastavovat, co ty tady, Volkmáre? Ty vole, já tady snad naverbuju nějakou special armádu, jenom aby ho sejmul, šmejda. Asi to tak uděláme, asi uděláme special armádu, která ho sejme. Jsme v mínusu. Teď můžu. Tak schválně, jo, hele, dáme. Pojedeme takhle na hranice, nebudeme překračovat hranice. Teď můžu. A já jsem mohl teoreticky, počkej. Já bych teoreticky mohl překročit ty hranice kvůli že, tomu nájezdu, ale no, to je úplně jedno asi. Hlavně s tím, jak... Nechci...
Seš tam? Dobrý. Zase nemůže, ty vole. On zase nemůže. Ty vole, co to je? Co to je tohle? Já nevím teda, jestli mi něco strašně uniká jako jo, v tomhle ohledu, ale prostě to je nějaký divný, že nemůžu. Že nemůžu zase dát postavení, i když mám nad 50%. Máme 50, kolik? 6? 5? To ani neukáže. 58 dokonce. Že by tam bylo jako, že jsem měl postavení, pak jsem ho změnil, pak ho zase chci změnit, to je blbost. A hlavně to tady ani nepíšou. Tady píšou jenom, že nemám požadovaný, že nemám dostatečný pohybový dosah, který je potřeba 50%. A ten mám? What the fuck? No nic. A jedno, to nevyřešíme, můžeme tady na to nadávat, jak chci, nebo spíš já na to můžu nadávat, jak chci, ale evidentně ne. A jak to tak? Bestie, nice. Výborně, Malagore, výborně. Já věděl, že ty jsi pravý vůdce bestí, ne, nějaký kazrak jednooký. Není tady někde, neposlouchá? Ne? Dobrý. Speak. No. My nejsme ve válce, co? Tak. Budeme ve válce už. Kislev. Expect a warm welcome to Fortress Kislev. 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 Vojska chaosu. Nebo úplně ne chaosu, ale když útočí chaos, tak útočí spolu se severními kmeny i bestiemi. Takže tak nějak jakoby jsme vojska chaosu. Zbroj a obrana v boji zblízka. Ha. Bychom mohli přidat berserkrům, co? Trošku, aby měli taky něco. Tohle dáme automaticky rovnou. Jo, jen to schytal. Forkus, ať se trošku zabojuje chlapec. Tak, vrána. Mor vrány. Mor začíná. Tvoje oddanost vráně, která už je nyní pevně zakořeněná, přinesla v skutku bohatou úrodu. Vrána zachvátila svět morem, jaký tu ještě nebyl, a který prosviští síly všech ras nelítostně a ničivě jako armáda chaosu. Mě zajímalo, jestli to bude fungovat na trpaslíky, protože na trpaslíky tyhle věci nefungují. Ti, které tato nákaza postihne, se začnou okamžitě zmítat v křeči a počase se z nich stanou bezvládná těla, ze kterých zůstane jen chaosem prolezlá schránka. Ulice se přeplní s černalými a znetvořenými těly a těm, kteří měli to štěstí, že moru unikli, nezbývá než prchnout. Ha. Zná ten člověk, co to psal, něco jiného než který? Kteří? Ne? Dobře, no, tak. Která? Okay. Pokusy o vyléčení nebo dokonce očkování proti této nákaze představují marnou naději, která může v nevyhnutelný zánik jedině oddálit. Dokonce i ti nejvěhlasnější doktoři jsou proti moru brány bezmocní. Co doktoři, ale co čarodějové. Tvoje oddanost nicméně dodala tvým lidem a jednotkám vůči jejímu hněvu imunitu. Tento velký mor se šíří do regionu k regionu. Pád světa je na spadnutí, tak buď vděčný, že u toho můžeš být. OK, a co to dělá? To je skvělý, že mi napíšou tohle, ale jako... ukážou mi video. Your allegiance and devotion is unmatched, my lord. But take heed of your actions and watch the horizon carefully. For you have enraged the other gods, and they come for you now, sending their most prized champions to fuck. Total devotion. You give yourself to the crow as its mighty champion. Go forth with the gifts of life and decay in the crow's name. Oh shit. Já viděl, že to nebude jen tak.
Oni na mě poslali chaos. Víc jsme spolu. Váš narlovecký pes a kde byl ten druhý šmejt? Tady byl, ne? Nebyl tady? Mi začne ničit sídla. Tady je opracovaný obsidián. A oni to vůbec tady nepostavili. No to je asi úplně jedno, jestli to tady postavíme. Náklady na stavbu minus 5%. Jaký máme posádky? Slabé posádky. Ty kráso, budeme muset vybudovat v konkláve rychle nějakou armádu. Mám tady pěchotu, tady nemám pěchotu. V Sarlu máme pěchotu. Ale nemáme tady tohle. Co kdybychom v táboře Sarlu vybudovali tohle a... Ne, tady máme pěchotu, sakra, tak to tady nemusíme budovat, dobře. Jsem si toho nevšiml, že tady máme pěchotu, OK. Takže... Sigul, jaký mám level? OK. Fuck me. A co to dělá? Způsobuje přirozené ztráty, které... Wow. Uvidíme to, ale neuvidíme to, co? Mně se strašně líbí ty náhledy těch Bretonců. To se mi jako líbí hodně, ale jinak ne. Jinak Bretonci jako frakce se mi nelíbí. Dobře, to je úplně změněná dynamika tady. Co to by dáme, čeče? Já mám... Co mám? Kavaléry mám jednu, vozy jedny. Firmský válečníci, obra, šampiony, marodery, vozataj, jeden vozataj, jo. Obr. Já mám obra, že jo? Tady, máme šampiony. No dobrý no, tady jsou dvě armády, jestli všichni mají 30 level toho borce, tak to bude docela problém. Nic, ale stejně musíme naverbovat nějakýho joudu. Se nedá nic dělat, ctihodnost, velitelské schopnosti... Stejně jdeme verbovat joudu. Protože prostě se nedá nic dělat. Tak, zatím tohle a pak se přesuneme do obrany. Oh, to bude zajímavé. Počkej, tady jsme se rozčilovali, dobrý. Dáme jedno kolo ještě, ještě tíhle mě tady budou štvát. Ne, každá vrána je havranem, achievement, OK. Bretonci, no na Bretonce mě to neposune, jo? Abych viděl, jestli tam něco dělají nebo dělají. A z Prágu vyjeli, aby zničili Malagora asi. Jak to, že Malagor tam nemá nic, what the fuck? Prák má, Kislev má ještě velkou armádu, tyjo, to není dobrý. A tohle taky není dobrý. Zimní hranice padne. Záleží, jestli budou plenit sídla. Vypadá to, že ne. Že se vrhají, kam se vrhají? Vrhají se na nás. Cíl splněn, to brzo, hele. To jsi mi ukázal brzo. To oni se stáli s armádou. Jo, a to by to prostě neukáže ta hra, jako... Že se stahujeme... Že se on stahuje s armádou... Jo, určitě. Určitě, tak... Tady je co? Tady jsou hradby, ale je tam chavá posádka. To znamená takhle. Takhle. Ano, konečně boj. Výborně, tak. Co to dělá? Už si prokázal svou plnou oddanost jednomu z bohů a tak nezískáš plným žádné další body. OK.
A když teďka vydrancuju pro psa, když teďka vydrancuju, nemůžu, už je to zamknutý, evidentně asi, to by asi takhle nefungovalo, že kdybych vydrancoval pro psa, tak mor najednou zmizí a armády chaosu zase utečou zpátky. ne, to by krást, no, to je, ne, jde mi dál drancovat, já chci zničit ty sídla, co nejrychlejc, prostě všechny. Tak, ty máš bodíky. To bude už jenom v rychlosti, tady to dokončíme, jasně. Mě zajímalo, jestli se jim to spojuje, to doplňování těch... Jestli se jim to spojuje nějak... Co je transmutace? O silnější... Způsobí těžké zranění, okej. Okay. Proti hrdinům. Jo, trochu. Tak. Doplníš jednotky. Výborně. Jak to, že Altdorf to schytává? Schytává, ale je tam... Jako, Jo, ono, jakože to není naše sídlo původní, tak je to tam taky, ale vzhledem tomu, že jsou tam naše jednotky, tak to tam... Tak... nám to nic nedělá, ale tady to není a přitom to není naše původní sídlo. To je Malagor? Ne, to je Kazrak. A kde je Malagor? Malagore! Myslíš, že by si zabil Dmitryho? Jaká je obrana v Prák? Prák má velkou obranu, to je jasný. Prák je nejlépe upevněné město Kislevu. Vyzývatel loveckého psa, vyzývatel hada. No ještě mi chybí jedna armáda. Ještě tam je jeden buk, tam jsou čtyři, ne? What the hell? Bestie. Jste nějaký slabý bestie. Zkuste. To pravděpodobně jako nezvládnete asi, ale zkuste to. A ještě s kým máme pokřivený měsíc? A vy jste kde, hoši? Někde tady. Co kdybyste šli? Co kdybyste šli? Výborně. Co kdybyste šli na tu říši? Na Nuln. Síla 19. To se vám asi nepodaří, ale budíš. Tak. Tady dochází k verbování armád. OK. Válečnýho mamuta, to je docela drahá sranda už tohle, takže necháme jenom krutýho mamuta a... Berserkry nějaký, protože ty jsou docela fajn, ty se nám fakt osvědčili v jedných těch bitvách. On má jakou armádu? Má tam nějaký... Má tam nestvůrnou pěchotu, váleční... Nemá zkušenou, což je super, teda aspoň, že tak. Ale má tam... Teď otázka, jestli on bude útočit na mě, anebo jako jestli jde... Jo, to je to, jestli on útočí na mě... A nebo jestli se nám prostě čistě jenom bude plíst pod nohy, protože vypadá to podle mě, že se nám bude akorát tak jako plíst pod nohy, ale že vyloženě na nás útočit asi nebude. No uvidíme, jak to dopadne, to se nám trošku hezky zamotalo, už jsem čekal, že to bude taková nuda. A ono jako, počkejte, ono jako asi úplně ještě ne. Tohle potřebujeme, tak dobrý. A to je dobře, to je jedině dobře, aspoň zase nějaký záchvěv něčeho jiného. Ten schytává ztráty. No a pro všechny ostatní frakce teďka v podstatě záleží jenom, nebo mají šanci jedině v tom, že musí se schovat do svých sídel. No. Tyjo, tady má ještě slušnou armádu, kastelán, stavitel, Balthazar Geld, no výborně, to je tenhle parchant, za to můžeme taky hrát. Uvidíme. Ale se, každopádně, tohle je všechno pro dnešek, takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.